Poštovní muzeum si můžete prohlédnout originální výstavu o historii poštovní propagace. Výstava představuje sbírkové předměty poštovního muzea vztahující se k prezentaci pošty a jejich služeb v nově vzniklém československém státě. Představuje především plakáty, letáky, a to obrazové plakáty a letáky, které odráží atmosféru první republiky. Dále také představuje i logotypy, které se používaly na poštovních vozech. Jsou tu přítomny jejich originální návrhy a můžou zde návštěvníci vidět i vlastně takový průhled známkovou tvorbou, prostřednictvím níž se vlastně ta propagace pošty uskutečňovala. Nezdá se to, ale i monopolní společnost, jako je pošta, potřebovala a potřebuje propagaci. Počátkem 30. let, když se projevila hospodářská krize i v českých zemích, nebo respektive v Československu, tak pošta musela propagační činnost zintenzivnit a vlastně přineslo to i nějaké to ovoce. A došlo tedy k tomu, že ty zisky se postupně zase zvyšovaly, takže s výjimkou těch let 1931 až 1932 byla Československá pošta od roku 1922 zisková až do konce republiky. Pošta například vytvářela i, řečeno dnešními slovy, nové produkty, například roku 1934 právě jako reakce na pokles podaných telegramů začala vydávat ozdobné telegrafní bankety. První čtyři byly tedy toho roku 1934 vydány a tři byly vlastně pro blahopřejné záležitosti, jeden soustrasný. A ten soustrasný bych rád zmínil z toho důvodu, že jeho autorem je vlastně mladý, nebo tehdy mladý, Jiří Trnka. Vstupné na výstavu je pouze 50 korun pro dospělé a 10 pro děti. Navštívit ji v Poštovním muzeu v ulici Nové Mlýny můžete do 22. dubna.